V litoměřickém domě dětí a mládeže Rozmarín se rozhodli na zimu přilepšit lesním zvířátkům. Zhruba desítka lidí tady poslední lednovou neděli vyráběla krmítka pro ptáky z přírodních materiálů. Krmítka vyrábíme vlastně ze šišek anebo z použitých růliček od toaletního papíru. Pomažeme je burákovým máslem a potom je obalíme zrníčkama a následně to půjdeme rozvěsit do nedalekého lesa. Půjdeme kolem kargonetu nahoru ke vchodu k podzemní továrně Richard, kde se vlastně v lese zdržují různé srnky a divoká prasata, která tady doufám, že nepotkáme, ale určitě ve večerních hodinách si to tam najdou a ptáci samozřejmě krmítka si taky naleznou. Akce nazvaná Krmení lesní zvěře se v Rozmarínu konala už po třetí a i přes menší účast opět s velkým úspěchem. Líbilo se mi to hodně a jsem tady poprvé a asi se to taky uděláme doma, tyhle krmítka. S akcemi pro celou rodinu bude Rozmarín pokračovat i v únoru. Všechny je najdete na webu www.ddmrozmarin.cz. V programu je například keramika nebo zábavné dopoledne se zumbou a tvořením.